Pravděpodobně jste kliknuli na tohleto video, protože chcete vědět všechno o celebritách, jaký mají tak nějak život a jestli náhodou taky nehrají Counter-Strike. Nebo se jenom můj lojální odběratel tohoto z toho kanálu, což je jenom lepší, to je jasné. Dneska to je ale lehce jiné video než obvykle, protože se budeme bavit o všech celebritách, které kdy jen hráli nebo aktivně hrají Counter-Strike. Tím nemyslím teda profesionální hráče Counter-Strike 2 nebo influencery, ale osobnosti z reálného světa. Pravděpodobně většina z velkých osobností se za svůj život už někdy setkal s nějakou tou počítačovou hrou. Byly tady i takové hry, které mají větší rozsah popularity, jako je například Fortnite, který má ve velké oblibě hvězda českého hokeje a mistr světa David Pastrňák, který má dokonce i svůj Twitch kanál, kde teda převážně streamoval Funko a Call of Duty Warzone. Když se podíváme na jeho Twitch klipy, tak je vidět, že se s tím Pasta teda moc nechtěl štelovat. Převážně to jsou teda klipy bez webky s čistým gameplayem. Moje nastavení asi není vůbec profesionální, vůbec jsem tomu nerozuměl, takže... A mám tady normálně Plzeň, v plechovce. Vidíme tam teda, že hraje na počítači, takže možná by jednou čase mohly být i streamy z CS2, co ty na to, Davide? Přece jenom koukni na ostatní celebrity, které jsou velkými milovníky Counter-Strike. A věřte mi, že byste nečekali, kolik osobností hrálo a stále hrajou tuto hru. Někteří z nich mají také velmi drahé inventáře, no a teď si představte, kdyby tady nějaký z těchto velkých inventářů využil tuto geniální stránku Skinplace, kde můžeme nejrychlejším způsobem prodat tyto skiny do reálné hodnoty. Stačí, když se tady vyberu skiny, které chci prodat, vpravo zakliknu, kam chci, aby mi přišly peníze, tady nezapomenu dát kód AVCOCES, abych z toho měl i 3% navíc, vše potvrdím, zkontroluji a mám to tady. Peníze přišly teda v pořádku a pokud i ty chceš prodat své CS za skiny tím nejrychlejším možným způsobem, tak se zapomeň podívat do popisku, kde to budeš mít i s tím kódem. Prvním na našem listu bude světově známý rapper Logic, který je znám písničkami jako je Everyday, Homicide nebo touto písničkou, kterou nevím ani jak se čte. No a dříve nám trochu neoficiálně odhalil, že hraje Counter-Strike ještě v videu u Face Raina a ptal se youtubera, jak může hrát Counter-Strike na ovladači. You caught me in the middle of a vlog, dude. So I just got CSGO. How do I make it so that my controller can be the main? It's a PC game, dude. Sam Logic nám teda předtím ukazoval na jeho YouTube kanále svoji herní sbírku a představil taky svoji herní místnost, kde teda rád tráví čas. Dříve teda byl dokonce i hodně aktivní na Twitchi a streamoval převážně Call of Duty Warzone, stejně jako David Pastrňák, jinak, že jo. Henry Cavill je šarmantní britský herec, který nejenže neustále zachraňuje svět nebo loví příšery, ale od malička taky miloval hodně počítačové hry a neustále se tím chlubil v interview, kde teda především sdělil, že mu tyto hry ukázal jeho táta. Představitel Supermana teda bohužel na rozdíl od ostatních není aktivní na Twitchi jako někteří, našel jsem ale pravděpodobně jeho účet na Steamu, kde vlastní tuto obrovskou kolekci všech her a na Counter-Strike má odehráno přes 2600 hodin. Tady ale může být trošku sus, že má teda herní ban, ale všechny stránky a články, který jsem přečetl, tak mě by přesto odkazoval na tento Steam profil, tak budeme věřit, že to je doopravdy jeho. A i kdyby to nebylo jeho, tak je fajn vidět další osobnost, která je vášnivým hráčem. Tato další celebrita si myslím, že nepotřebuje žádné představení. Pokud ale žijete pod kamenem, tak Neymar je profesionální brazilský fotbalista, který hrál v takových klubech jako je Barcelona nebo PSG a z celého srdce zbožňuje Counter-Strike. Může o tom vypovídat jeho neskutečných 10 000 hodin nahraných na této hře, nebo to, že se nestydí na svůj Instagram dávat ty ze svých her. No a jednou, když reprezentace Brazílie porazila Mexiko v roce 2018 na světovém šampionátu v Rusku, se Neymar, Casemiro, Coutinho, Willian a Jesus rozhodli zahrát nějaký to CSko jako oslavu hned po zápase. Pět celebrit hrajících CSko a jen si představte, jak se museli cítit neboji smrtelníci, kteří v tomto zápase hráli proti ním. Na ranku by teda měli zapracovat, pravděpodobně teda neviděli video od Avka, jak být teda lepším v CSku, což jim teda doporučuji. Jenom to bylo dokonce s Neymarem tak špatné, že
ceremonii Balloon Denor prostě jen tak jednoduše skipnul a místo toho prostě streamoval Call of Duty. Nicméně o Neymarovi a jeho lásce k CS-ku toho víme snad nejvíc ze všech. Pravidelně teda podporuje brazilský tým Fury, objevuje se na veškerých CS-kových šampionátech a podporuje jak to jenom jde. Ráno dokonce byl i na takzvaném mistrovství světa v e-sportu v saudském Riadu a vlastní tento 100 000-ový inventář, M9 Bayonet Ruby, Glock Fate nebo Fire Serpent a tak dále. A sám několikrát na hřišti oslavoval své fotbalové góly Counter-Strike styl. Kdo, tak Neymar si určitě zaslouží like na toto video. Velké svaly, cerálie, gym a CS-ko. Sam člověk je znám za svůj YouTubeový kanál a kulturistiku, kterou zaznamenává přes své videa. Populární se stal díky TikToku a různých shortů a vše, co jsme o něm věděli, tak nějak, že rád mluví o jídle, cvičí a pak jí. Věděli jste, že ale sám si také rád po fitku zahraje i nějaký to CS-ko? V jednom ze svých vlogů zkusil zaexperimentovat a po backday si zapnul CS2, kde nebyl teda úplně tak k zahození. Přeci jenom možná bych ho dokázal aimově přirovnat trochu k tomu Neymarovi a je vidět, že na hře má odehráno už několik stovek hodin. 8 map na DAS 2 a 3 na Newku, za tohle teda palec nahoru pro sama, protože real chlapy hrajou jenom real hry pro chlapy. Dalšími na seznamu máme nikoho jiného než známé hokejové hvězdy Evgeniho Malkina, hráče pittsburghských tučňáků a Alexandra Ovečkina, kanoníra a kapitána Washingtonu. Spousta lidí teda vlastně ani nemá sebe menší tušení, že i oni si rádi zahrají CS:GO ve volném čase. Malkin také několikrát dával na své Insta stories fotky, jak hraje Counter-Strike, rád hrál přes svoje day-offy nějaké ty počítačové hry a především CS:GO. Jeho kompetitivní duch hned zaujala pro scéna, hned si oblíbil tým Navi a dal svůj Instagram fotku s tehdejším hráčem Igorem Flamym. Klasická fotka Flamyho s nějakým dalším fanouškem. Aktivně teda sledoval a fandil svým oblíbeným týmům, uběhla teda nějaká ta doba a přesedla na tým Gambit. No a Geno, ten je frér jak na hřišti, tak určitě i v CS:GO. Co ale jeho chábr Alexandr Ovečkin, jak on je na tom? O něm toho na rozdíl od Malkina moc nevíme, mohli jsme ho ale několikrát vidět na herních akcích, kde si dokonce zahrál 2v2 proti ruským youtuberům a streamerům. Ovečkin rozhodně nějakou tu gamesku pravděpodobně někdy zapne. Co může být ale taky hodně zajímavý, takže v Kazachstánu, Rusku anebo Ukrajině, prostě státu cis scény, je CS:GO fakt hodně žhavé téma. Profesionální ukrajinský fotbalový hráč Zinchenko si dokonce vytvořil i svoji organizaci a je velmi zapálený do Counter-Strike. Nebo podepsání zmiňovaného Igora Flamyho podepisuje tento velký gigant v ruském fotbale FC Dynamo, i přesto, že už Flamy není tolik relevantní. No a uvidíme, kam se e-sport ve světě posune, kolik firm a organizací budou zainteresováni podepsáním nějakého týmu nebo osobnosti ve světě e-sportu. Viděli jste ale někdy hrávat nějakého politika CS:GO? Well, je tady taková osoba, která je možná dost pravděpodobně ta nejpopulárnější a nenáviděná celebrita v České republice. Andrej Babiš se totiž kvůli své volební kampani ukázal na herní akci, kde si zkusil, jaké to je být hráčem CS:GO a zahrál si proti Duškovi alias Daklokovi. No a nebudeme tady radši komentovat kvalitu videa a to, jak se tady hýbe Andrej Babiš a jak je úplně mimo. Posledním tady máme jednoho z dvou nejpopulárnějších fotbalistů celého světa, a to Lionela Messiho. Ten se totiž začal víc a víc zajímat o svět her a e-sportu jako takového. Mimo své působení v Miami se připojil do e-sportové organizace týmu Crew, kterou mimo jiné vlastní také Sergio Aguero, také poměrně známý fotbalový hráč. Messi se do organizace připojil jako investor a partner tohoto týmu. Organizace, která se plánuje připojit mimochodem v nejbližší době i do sféry Counter-Strike a udělat tady tak hlavní tým a akademii tým. Takže je dost možný, že Messi bude mít aspoň nějaké to ponětí o tom, co vlastně Counter-Strike a možná, že si také na vlastní kůži zkusil, jaký to je, když přece jenom i s dětmi si rád zahraje nějakou tu videohru. No a počítačové hry, e-sport a Counter-Strike jsou někdy větší, než si uvědomujeme, s tím, jak jsou velké firmy ochotně zakládat své e-sportové týmy, nebo jenom investovat do světa e-sportu. Tím pádem teda popularita e-sportu pořád jenom dál roste a kdo ví, co nás čeká v budoucnu. Přece jenom už jenom tím, že fotbalové kluby mají svoje týmy, ať už jenom to je například Bar-
Barcelona nebo PSG, který mají svoje League of Legends týmy, což jako samo o sobě o něčem vypovídá. Counter-Strike na tomhle tom není zas tak dobře jako League of Legends například, takže si myslím, že by Valve například v tomhle tom ohledu mohli něco udělat. Která osobnost vás ale nejvíce zaujala? Napište mi to dolů do komentářů.